Takže dámy a pánové, já vás vítám na takovém videjku, které jsem původně plánoval, že by mělo být vyhlášení vítěze, ale ano, je tam to ale, určitě všichni chápete, určitě jste to všichni tušili, o co prostě se snažilo plno lidí, kteří v té mojí soutěži prostě soutěžili, nebo většina aspoň to tak udělala, a to, že prostě podváděli v té hře, já nebudu teďka říkat přesně kdo. Jo, to si domyslíte sami, já teďka hodím pod tohle video, hodím všechny videa, které jste mi poslali, všechny odkazy na všechny soutěžící. Sami se můžete podívat, jo, protože je to tam fakt okaté někdy a já nebudu říkat kdo, jo, to si myslím já sám. Takže z tohoto důvodu oznamuju, že tu soutěž ruším, není to proto, protože bych nechtěl někoho z vás prostě na ten svůj kanál, to je blbost, když jsem dělal tu soutěž, tak asi mi je to jedno, že jo. Ale spíš jde o to, že to je fakt nefér a já se nechci prostě potom poslouchat nebo číst, že teďka on, tady to je úplně okaté, že on to udělal a já to mám fakt, jsem to dohrál, jako nebudu tady toto řešit, víš co. Takže prostě já vím, že ten, kdo tu mapu nehrál, tak musí minimálně 15 minut hrát, to prostě nejde, aby udělal za nějaké tam, myslím, Borec to tam dal za 7 minut. Jo, a prostě ještě to dělal tak, jakože přišel k těm, jak tam jsou ty 4 dveře, no ty 4 vchody, a přišel, já jsem pravák, víš co, tak jdu do těch vpravo, protože si myslím, že teďka, víš co, se trefím, jo, já jsem Borec, víš co, jsem, hej, tady toto prostě úplně okaté, já tady toto nechci řešit. Tady to jsem, já jsem čekal, že prostě to vezmete sportovně a že se prostě účastníte fakt jakože, protože si chcete zahrát a že vám to bude fakt trvat minimálně těch 15 minut, i kdyby ty vole vám to trvalo těch 15 minut, ale tam borci, některým to trvalo i 20, 25, 30, jo, a tam to fakt šlo vidět, že neví absolutně co dělat. Jo, prostě a někteří to měli nacvičené a tady toto je prostě nechci, aby to vyhrál někdo, kdo to nacvičené měl, i když třeba to neměl nacvičené a fakt jako, že to zajel do těch 15, 12 minut, tak to už je fakt halus, jo, jenže já to nepoznám a to nechci to prostě takto, aby to vyhrál někdo, kdo to prostě víte co. Takže z tohoto důvodu to ruším tuto hru. Ještě jednou říkám, máte pod tady tím videem, můžete se podívat na všechny, ty co jsou nahoře, tak tam budou většinou ty nejrychlejší časy, takže sami můžete porovnat, jestli to, sami můžete prostě si říct, jestli to stalo za to, kdyby to vyhráli tady ti. No a úplně dole pod čarou budou ti, kteří to měli zajeté do těch 20 minut, někteří prostě i 30, a tam je to ta největší strana, tam to jde vidět, jak prostě vůbec neví, jo, prostě padají do těch pastí a tak dále, a ne prostě, že si to nacvičí a potom prostě dělají překvapené, což je ještě podle mě větší blbost, než když, no víte co, no prostě ještě dělat jakože prostě absolutně tu mapu hraje poprvé a přitom ví co dělat. Takže příště si asi rozmyslím, jestli budu dělat nějakou soutěž, protože fakt jakože jsem nečekal, že to takto dopadne. Můžete si za to sami většina, pokud jste to dojeli fakt na poprvé a měli jste dobrý čas, tak se vám omlouvám, ale stejně byste to asi nevyhrali, kdyby to mělo být přesně podle těch pravidel, jaké jsem řekl, protože by to vyhrál typek, který to tam zajel za 7 sekund, sám řekl, že teda sekund, 7 sekund, 7 minut, myslím, sám řekl opět, sám řekl, že si to nacvičil, dokonce to tam řekl a měl by to vyhrát on, jo. Ale nevyhraje, protože prostě to je fakt nefér vůči lidem, já jsem to tam potom psal na videu, že to nechci, jo. Takže kdybych prostě řekl, že ať, to bych vám řekl, ne, udějte si prostě, nasvičte si tu mapu dopředu a pak to bude jenom o to, kdo to udělá nejrychleji, ne, prostě, není to tak, no, to je jedno, prostě, teďka budete asi na mě naštvaní, budu mít úplně hafo dislike, nebo já nevím, prostě, ale tak se aspoň ukáže, že fakt jste šli jenom potom se zviditelnit a nešlo vám o to, že prostě si chcete zahrát a chcete vyhrát prostě fair, což si myslím, že asi jakože by bylo fajn, no, nevadí. Takže příště asi už žádná soutěž nebude, protože bo většinou vždycky, když se dívám na někoho, kdo dělá nějaké soutěže, tak většinou to dopadne takto. Takže pokud už bude nějaká soutěž, tak jedině kde prostě nevím, asi nebude figurovat nějaká hra, nebo prostě nevím. Takže prostě to je všechno k tomuto, já to nebudu dál prodlužovat, ještě jednou vám všem přeju hezké svátky. Je mi to líto, bohužel, že to takto dopadlo, mrzí mě to víc než vás, ale bohužel nedá se s tím nic dělat, můžu za to
někteří lidé, takže díky a mějte se, čau.